Přistupujeme dále k našemu dalšímu bodu. 17. Návrh na přidělení dotací na volnočasové aktivity v roce 2015. Já bych důvodovou zprávu a tady nechala komentář na kolegyni Saše a vzpůsobila taky. Takže my jsme v letošním roce obdrželi 12 žádostí, 8 od spolku a 4 od sportovních klubů. Postupovali jsme přibližně stejně jako oni, jsme na to měli stejné peníze, 600 tisíc bylo alokováno v rozpočtu na sportovní kluby a 150 na sportovní. Co se týče jednotlivých částek, tak v podstatě jsme se snažili vyjít maximálně vstříc. Tam jediná věc, která je trochu jiná, než byla v minulých letech, je Mateřské centrum Pohádka, které samozřejmě jakožto záměr jistě obec podporuje, bohužel je provozován objektu skolaudovaném pouze pro bydlení. A tudíž se tam vlastně odehrává něco, co jsem tam tím neměla, obec o tom samozřejmě ví, takže my v žádném případě nemíníme Mateřské centrum Pohádka nějakým způsobem ničit, nebo se mu ctít, nebo něco podobného, to vůbec ne. V současné době se snažíme najít nějaké odpovídající prostory, aby se mohlo v dohledné době, dejme tomu jednoho roku přestěhovat. Takže tam je vlastně proto takhle snížená částka. No, když to takhle ponížíte teda o 50% změny, je to prostě pro tento rok finanční. Tento rok, tak samozřejmě oni můžou, ale oni se prostě neuživí, aby se každý normální obchod mateřský centrum funguje a je obcí dotováno, podporováno. To, že jim prostě je to zavedení, vedou to lidi zdarma, jako opravdu, jako výjdou. Já věřím tomu, že to lidi vedou zdarma, nicméně některé činnosti jsou tam spoplatněné, jako třeba v hazardu, je to, jako já říkám, já nemám vůbec nic proti provozu mateřského centra, naopak jako obec ho jistě podporujeme, ale jako obec nemohu přeci dávat jaksi v plné výši dotaci do objektu, který vím, že je skolaudován pro bydlení, s kterým mají problém sousedi, s který prostě nesplňuje zákonné normy. Podle mých informací tam má problém. Ale to je přece jedno, když se tam několik nastěhuje s věstama, tak prostě bude udělat větší nepořádek než to mateřské centrum, které má prostě omezenou pracovní dobu nebo odvídací dobu. Ale po víkendech prostě pronajímá své prostory pro oslavy dětské, pro jiné prostě akce. A to bude v obci, když zrušíme mateřské centrum, to bude v obci. Já se tam, jak mě třeba zabráníte, že nemůžu pronajmout část své zahrady někomu pro uspořádání oslavy. Takže to je jako argument úplně zbytečný. Pokud já se rozhodnu jako majitel rodinného domu část pro pronajmout za nějakým účelem, nikdo nemůže zabránit. A já si myslím, že Vatařský centrum Pohádka. Pokud je ten dům skolaudován na bydlení a provozuje se v něm nějaká jiná činnost než bydlení, tak by měl stavební úřad. A tam se neprovozuje nic jiného než de facto to, co existuje v nějaké legislativě, že by se dům skolaudoval pro mateřské centrum? Ne, ale na to přece neexistuje žádné předpisy. To přece ale není podnikatelský. Je to zisková organizace? Ne, to nerozhodně. A tak jak to zjistí? Já těžko zjistím. Ne, tak já se do toho vložím, jako bude má cenu, jo. Tady jde prostě o to, to bylo opravdu, proč tady teda takhle, já se vás zeptám jinak, proč tady schvalujeme územní plány, proč tady schvalujeme vyhlášky, když tady prostě víme, že je to porušováno. Prvotně má to sloužit k bydlení, slouží to k bydlení, neslouží, slouží to ke všemu jinému než k bydlení, jo. To je prostě první věc, opravdu. Máme dokonce i definice, co je rodinným dům, to se rozumí rodinným domem. Říká nám prostě o tom vyhláška. Tady jde prostě o tu věc, tady se používají veřejné zdroje. Veřejné zdroje obec o tom ví a používá se to na účely, které prostě my víme, že jsou v územním plánu. Proč tady schvalujeme ten územní plán?
Protože tady teda omlouvám, že vám skáču do řeči, já jsem se hlásil dřív než vy, takže... Abych se dostal ke slovu, já všemu, co tady bylo řečeno, rozumím a chápu. Chápu váš pohled, i Báru, jenom možná nebyla špatně, nebo nebyla dobře vnímána. Ona tady neříká, že máme podporovat něco, co je v rozporu tím, co říkáte, ale říká jinou věc. Zvažme, zdali tou 50-tisícovou dotací a tím, že ty si řekla, že chcete někam přestěhovat do vhodných prostor, nezlikvidujeme dřív, než je přestěhujeme. To je celý prostě. A co budeme dělat, když je zlikvidujeme, protože jako jestliže ta organizace má nějaký rozpočet a pravděpodobně tedy přijímá, že dostane na svou činnost, což je logicky asi zhruba ty samé peníze, my najednou dáme 50%, tak je možný, že už nebude potřeba schánět žádný náhradní prostory pro ně, protože než je seženeme, tak už budou po smrti, protože prostě tu činnost neufinancují. To je prostě celý. A víme, že ten stav je špatně a víme, že ho chceme změnit, ale v jakém časovém horizontu je to důležité. Jasně, ale tady se na to upozorňovalo zavedení pánka, zavedení pana Smutného a všichni prostě... A proto je teď potrestáme, že zlikvidujeme. Ne, nechceme zlikvidovat. Takže že oni za to nemůžou. Myslím, že oni za to nemůžou. Já teďko nevím, a myslím, že se já si myslím, že mateřský centrum samozřejmě je dobrá věc, nicméně tenhle ten stav je dlouhodobý. A pokud obec konečně jednou neudělá nějaký krok k tomu, aby se dalo najevo, že s tímhle tím současným stavem není možno dál ty souhlasit, jako se doteď vlastně mlčky pořád souhlasilo a vždycky se řeklo, no, tak my prostě jim to dáme, že aby se udrželi. A prostě ten stav tam byl pořád stejný a nedělo se nic. A takhle by to trvalo do nekonečna. Takže toto je asi tak první krok. Hol prostě mateřský centrum bude muset oslovit jiný investory, případně dárce a ty peníze těch 50 tisíc, jedna jsou 50 tisíc. Si sehnat prostě. Já bych asi k tomu chtěla něco říct. Nebo se teda rodiče, který tam chodí prostě nějak něco, co tam se osmí. Máme paní z mateřského centra, že k tomu chci můžete říct. Ne, no, teď se vtezle na starosti pan Já rád předám své slovo a propůjčím tady. Děkuji, já jsem zakladatel amatérského centra, vlastně jsem ho 2 roky vedla, teď jsem ještě v představenstvu a skutečně bych chtěla říct, že my jsme se nikdy nebránili žádným obecním prostorám. Kdyby byly, tak v nich jsme rádi, dokonce jednou jsme už v obecních prostorách zavedli centrum, nevím, jestli si to někdo z vás pamatuje, to asi 8 let. A vlastně ten obecní dům, ty majitelé sepsali petici a centrum od té, než jsme otevřeli, vyhostili. Takže skutečně jakoby je nutný nejenom mít obecní prostory, ale aby byly v lokalitě, kde vlastně jako to nebude někde v obecním domě a nebudou proti tomu lidi hned. A určitě bych chtěla říct i k tomu, když během roku budou prostory, budeme rádi, ale s tou 100 000 dotací my jsme skutečně jakoby od začátku počítali. Ten rozpočet si děláte na rok dopředu a vlastně, že se schvaluje dotace na tento rok až v březnu. Stejně tak Ministerstvo práce a sociálních věcí, my samozřejmě žádáme o dotace, kde můžeme, tak jsme teďka jakoby v té nejvyšší bodové kategorii, ale čekáme, až to bude píše ministrině a taky vlastně nevíme, jestli nám něco dají. A skutečně jakoby v této situaci se nedá takhle jakoby fungovat. Já vás chápu, nicméně tohle, takhle jsme se na tom dohodli na radě. My opravdu, já 3 roky upozorňuji na to, že to mateřské centrum podniká v době, v domě, který není spolehlivý. Pozor, my nepodnikáme, my jsme nezisková instituce. Ale i tak prostě provozujete činnost čistě obytné zástavby, kde má být bydlení pouze. Mě by zajímalo, jak je v územním plánu nějak vymezena oblast, kde by mohla být mateřské centrum. Podle mě ve stavebním zákoně ani ve vyhláškách není žádný takový prostor limitovaný. To není školka, to není školská stavba. Je to jako občanská vybavenost. Já si myslím, že jediný příslušník k tomu vykládání územního plánu je stavební úřad, čili místně příslušný. Já si myslím, že toto by měl teda řešit ne my tady na zastupitelstvu v rámci toho, že pokrátíme dotaci na 50%, to bylo naprosto absurdní, protože si myslím, jo, to není přece žádný systém, to není správný systémový krok. Já si myslím, že my se musíme tady ujednotit nad tím, jestli chceme mateřské centrum pohádka v naší obci. A já se domnívám,
A tak jsem se domníval i v té minulé roky, že chceme tady mateřské centrum. Nejsme schopni v tuto chvíli poskytnout jiné prostory, takže a chceme, aby fungovalo tak, jak funguje, tak je podpoříme nějakou částkou, tak aby přežili. Není to určitě na to, aby na tom někdo bohatl nebo něco podobného. A pokud někdo má pocit, že teda ta probíhá činnost v rozporu s kolaborací nebo s územním plánem, tak může podat podnět na stavební úřad. A stavební úřad může konat. A není to závislé na nás jako samosprávním tady, přece za zastupitelstvo. Podnět byl podán. Nicméně manželé Bílkové to měli dát do pořádku, do dnešní doby nám nechtěli dát do pořádku a tenkrát ani nebyla vůle na stavebním úřadě, aby se v té věci něco konalo. Já se za vás spíš zeptám, pane inženýre, proč jste celý 4 roky nějakým způsobem to neřešil? Věděl jste, že ty prostory ty holky tam nemají. Já jako opravdu, já proti vám nic nemám, já prostě jenom chci, aby se vám už našly prostory, jako ať už se to řeší. My budeme rádi, ale já jsem to říkala i pánkovi, tady jsem to xkrát psala jsem sem podání, protože oni to potom tenkrát chtěli zlegalizovat na občanskou vybavenost. Tímto způsobem jste se k tomu postavili, vy, vaše vedení. Místo toho, abyste ty prostory pro ty holky hledali, aby tam těch 28 tisíc měsíčně nemuseli platit a furt ty prostě opravdu ty dotace nebo ty dary a prostě ty příspěvky shánět. Takhle byste se k tomu postali, jste to chtěli legalizovat. Ne, aby oni museli platit 28 tisíc plus nájem. Já bych teda chtěl poprosit paní starostku, aby tady někdo tu diskuzi řídil, jo? Protože já se tady 5 minut hlásím, pak paní kolegyně zvedne ruku, skočí panu Smutnému do řeči a veme si slovo. Já myslím, že takhle by ta diskuze být vedená neměla. Jo? To prosím, buďte tak hodná, já chápu, že prostě rychlejší vyhrává, agresivnější, ale pojďme se řídit nějakými základními pravidly, jestliže si vyřídíme sami, tak poprosím paní starostku. Já teda jenom mám pocit, že tady to stojí teďka tak, jako kolegyně to řekly jasně, počítali s tou dotací, myslí, že dostanou polovičku. Já si osobně myslím, jak znám chod takových organizací, že je to krok jako téměř likvidační. Pojďme se teda třeba dohodnout na tom, že je to opravdu poslední rok a když se to prostě nevyřeší do příštího prostě rozpočtového období, takže nedostanou ani korunu, ať se snaží i oni prostě, ať vyvinou taky nějakou součinnost, pěstí, že prostě není úkolem paní starostky jim prostě schránit nějaký nový prostory. Ale já jenom si myslím, že prostě teď jako to podseknout v březnu, když tím počítali takovýmhle způsobem, jak si je opravdu na hranici toho, že se toho problému tímhle tím způsobem jako zbavíme a necháme ještě chvilku živořit. Já si myslím, že další se hlásil pan kolega Zábořovský. Nebo vy? Jo, jste já bych jenom chtěl, abychom se všichni uvědomili, jak tady jsme rozpočetali. Máme tady veřejný zájem. Já si myslím, že tohle je jednoznačný případ toho, že veřejný zájem nehájí. Jedna věc je samozřejmě ten konflikt, který je změněný, dejme tomu domnělý konflikt, samozřejmě výklad dělá stavební úřad s územním plánem. A druhá věc je ta činnost, co vyvíjí ten klub. No tak ten klub vyvíjí činnost, tam má nastavené prostě financování na dotaci, kterou precedentně dostává výše 100 000 korun. Takže my ho teď potrestáme tím, že mu dáme půlku a tím ho zlikvidujeme. Já si myslím, že opravdu není hájení veřejného zájmu. Já si myslím, že to, co říkal tady pan Kulhánek, je naprosto korektní. Prostě teď takhle z čistého nebe je nepoškoďme, nechme je provozu, dejme jim několik měsíců na to, ať se vám samozřejmě ať nejde mě řešení. To je můj návrh. Čili proti návrh v podstatě rád. Pan kolega. Bylo řečeno. Pan kolega Zábořovský. Tak já jenom jednu větu úplně jednoduchou. Já vím, že když jsme o tomhle tom rozhodovali na radě, tak jsme určitě neměli všechny podmínky splněné. Protože neměli určitě vyúčtování, takže jsme řekli, že dáme půlku a uvidíme, jestli dodají vyúčtování, že to budeme řešit dál. To se pamatuju. Já bych tomu jenom řekla, že my jsme vyúčtování 28. jsme tady byli, pravda, dodali jsme vyúčtování asi možná 2 dny po termínu, nicméně my jsme nebyli na termínu v žádném případě upozorněni. Mail, co nám přišel i na obci, na webu obce, skutečně nebylo, že to je do 28. února. Tam bylo v podmínkách, že je nutný vlastně dodat vyúčtování, ale bylo to bez termínu skutečně. I ten mail, co mi došel jakoby z úřadu, tak byl bez termínu. A dodali jsme jako den po termínu, takže by to skutečně... Já se obávám, že to není pravda.
že vy jste to dodali až po tom, co jste byli vyzváni, protože jste byli poslední, kdo to nedodal. A byli jste dávno po termínu a teprve dneska ráno, co vlastně paní Hůzíková ještě přišla všechno do podepsa. Takže tam právě bylo tohleto, jako já proti tomu nic nemám. Já jsem tady byla osobně 28. Ale vím, že tam byl tenhle ten problém, že jsme kvůli tomu, to bylo prvotní, proč jsme to snížili. Když jsme to řešili na radě. Paní kolegyně Marková, já ještě teda poslední slovo k tomu. Mám za to, že obec jako by měla mít svoji prvotní funkci v tom, že by měla vymáhat dodržování zákona. Obec jako by to pro ní mělo být vlastně to hlavní. A pokud se někde vlastně trpí něco, co je v rozporu se zákonem x let, tak si myslím, že to v pořádku není. A takový odsouvání něčeho borou, protože pak se zase nějaký jiný problém, je to teda nevím správně. To je zajímavé, proč ten návrh nehrál, když se byla v radě teda. To mělo dodržovat hned a ne až za rok. Já teda se jenom zeptám, jak se dodržování zákona se vymáhá tím, že někomu dám 50 tisíc. Tady se nemluví o tom, komu dám kolik peněz, no, ale to, o tom, jestli to tam může být nebo nemůže. No právě. Ale tím, že to se to provozuje podle teda názoru zastupitelů v rozporu, tak není důvod to podporovat i finančně. Pokud samozřejmě tady... Paní kolegyně, já jenom pan váš kolega sám říká, že jsme se měli hálet hlásit i tady mikrofon. Bych strašně rád znovu podpořil návrh tady Egona na Kurhanka, protože kolik dětí tam k vám chodí, prosím vás? Máme tam skutečně registrovaných 400 rodin. Každý rok jsme dodávali vlastně seznam těch členů s bydlištěm trvalým. By měla něco? Pardělánku, kterou mně připadá korektní návrh, určitě to v pořádku není, souhlasím s vámi, ale když to bylo x let... 300 metrů a chodí tam 500 lidí, to je bomba, 8 let to tam chodí. Já bych rád dopověděl větu, jestli mi to dovolíte. Tolerovalo se to x let, podpořme to teď do toho konce roku a najdeme nějaké řešení, to je jedna věc. Druhá věc, pak tam podporujeme některé věci, kde zdaleka nejsou skoro žádný děti a dotujeme mnohem větší částkou, nebo stejnou částkou, co mně přijde teda prostě. Ano, já jsem tam... Ano, je panový klub Kosmice, tam dokonce ten objekt skolaudován asi nikdy nebyl, že tam bylo de facto nakonec prohlášení existence stavby, protože se ani nenašlo, jestli vůbec tam sedlo to, když mu to, že tohle se tím se zabývala ty, jestli tento objekt vůbec legálně vybudován na ten objekt. Já jediná jsem byla přeci tomu, aby se, když už tady o tom mluvíme, což tady kolega asi z naší koalice, aby se ta dotace dala, nicméně když už teda zastupitelé i vy všichni jste byli pro, že je to v pořádku, tak já prostě jsem pro to, aby se dodržoval zákon. A tohle to je jiná dotace, pane Mibole, tohle se netýká dotace, co dostali. Když se zeptám, jaký zákon se porušuje konkrétně, jenom až jsme věděli. Kde? Tady. Jako by toho mateřského centra obudzení plán. To je zákon? No to je samozřejmě. Jako nesám, ty říkáš, že se máme hlavně. Ale my nejsme zase. Zatím já jsem jenom zkoušel. Ty jsi ve střelu. Děkuju, děkuju, jsi ve střelu, je to výborný. Paní kolegyně Garasová, to tady já bych se jenom chtěla zeptat podle jakého klíče, která vy jste říkali, že na půl jsou pro sportovní aktivity a zbytek, teda, že je tam to, jakým klíčem se rozdělují ty peníze pro ty sportovní aktivity. Zajímalo by mě, kolik tady nové jednosti, dětskou základnu, to kolik členů mají, dětskou základnu, 20 lidí. No, kolik mají hokejisti, členskou základnu, já když počítám dotazy na hokejisti, ne členskou základnu, ale jestli se starají o mladé. Tak oni požádají třikrát do roka, když spočítám, který se platí rodiče, že jo, když spočítám, neupírám nikomu, neupírám nikomu žádný dotaz. Já mám jenom jednu technickou, máme 22 hodin 31 minut, já to jenom upozorňuji a ráda bych dala. Ah, jenom když spočítám, že by mě zajímalo třeba, kolik hokejistů mají členů celkem. Mají dva oddíly, mají A, B, tak mají 40 členů, 40 mají.
Pořád je to teda 3000 ročně na jednoho člena, kdybychom to takhle počítali. Když počítám fotbalisty, fotbalisty, co jim vychází 1800 ročně na jednoho člena, nový balisty nevím. Jenom mě zajímá, podle jakého klíče se to rozděluje, protože teda proti tomu roku předtím jste navýšili hokejistům o 20 tisíc fotbalistů, taky o 20 tisíc, přestože žádali daleko větší dotaci, přestože platí teda nemůžnostnej nájem, co můžeme ve škole. Nový subjekt, který si požádal o dotace, je to oddíl Taekwondo. Je to oddíl Taekwondo, teď by mě zajímalo, na co oni tu dotaci použijou. Tělocvičné třikrát týdně si věřitíci pronajímají tělocvičnu. A tam chodí teda částečně i nebo velká část. No částečně, ale chodí tam i cizí děti, že jo? Nechodí tam jenom určitě tam chodí i třeba cizí děti. A tam je spousta jiných pronajmů, který někdo nedostává žádný. Tam se, když teda dostanou tu dotaci, tady navrhnou 30 tisíc, tak se těm našim teda dětem sníží nějaké kurzovné nebo něco? Jesenickým dětem, jestli se sníží kurzovné, když my podpoříme je teda částkou 30 tisíc. A dětem zaplatí pronájem té dělostečné. Ale to je ten každý subjekt, a jestli pronajímám cokoliv ve škole, tak taky platím. Ale to právě jako ze školy vybírají zase, oni zase vybírají přece kurzovné od těch dětí a tím pádem v tom mají zahrnutí samozřejmě náklady na ten pronájem a na platy učitelů. A naši dotaci vybírají, že by to bylo pouze členské českosti. Nekompromisně na pronájem. Vybírám v žádném případě. Teď to je pravda, že tam odcházejí hodně. Tamhle máme trenéra, tak se ho zeptejte. Já to dělám zadat a prostě vám. Ale máte teda ve výroční zprávě, máte na to trenéři. Víte proč? Možná je to možnost, mezi nás nepřijete. Trenéři vlastně. Znáte mě? Vlastní trenéři, všichni rodiče, kteří tam prostě pracují, to dělají všichni zadat. Děti platí 5000 ročně členské příspěvky na fotbal. No. Dělají 10-500 korun měsíčně. Pochybuju, že teda jenom my teda za normální kroužky ve škole platíme. Ne, já bych chtěl slyšet tu odpověď, jestli se teda sníží, protože doposud teda kroužky Taekwonda probíhaly. Doposud probíhaly kroužky Taekwonda na jesenické škole. A to nedotované. Za nějakou částku. A já se tím ptám, jestli když my poskytneme dotaci, tak se ta cena sníží, že ty děti de facto to budou mít levnější. Kurzovné nejsou členské příspěvky, oni jsou členy oddílu a platí jako každý člen každého oddílu platí členské příspěvky, ale ne kurzovné. Čili z toho ten jakoby, frekventant toho kurzu nic nebude. Jaký je efekt tahle dotace pro konkrétně pro jesenické děti? Asi já rozšíření aktivit. Ano, nabídka rozšíření aktivit. Nemůžu být školy bez listina. To tu funguje na komerční bázi, to tady funguje. Fotbal není komerční záležitost ani hokej. A je to tady místní klub, který se stará o hřiště, rozvíjí tady nějakou občanskou společnost. Pokud to bylo činnost v jesenické škole, tak do ní budou chodit za chvíle samé jesenické děti, protože většina těch, co tam teď jsou,
tak zřejmě si prostě tu základnu rozšíří a bude to nabídka pro naše všechny komerční aktivita. Je to komerční kroužek, komerční Mechanizmy výpočtu těch dotací už jsme tady zkoušeli. Myslím, že se to úplně neosvědčilo. Pak jsme se stejně vrátili k tomuhle starému modelu. To je první věc. Druhá věc je, že tady prostě spíš asi jde o podporu takovýhle bohulibých činností a nejde to rozpočítávat. Jako až uvidíme, že zkrátka to funguje na bázi komerční, dojdeme k tomu po dvou obdobích, stejně tak jako třeba jsme došli u hazardu, nebo tak to můžeme korigovat, nevíme, přišli noví, dali jsme jim méně než chtěli. Já nemám vůbec problém, aby jsme pohádce dali o 40 tisíc víc, stejně tam zbývalo, myslím, ne 80 zašlo. Ano, bylo nám tam na takové ty jednorázové. Tak prostě tam dáme víc a nějakou podmínku, že zkrátka budeme v užší součinnosti hledat nějaké řešení toho stavu, který je víc intenzivněji, aby se příští rok tato situace už neopakovala, a tím bych to uzavřel, protože se budem zase točit v kruhu hodin. A můžu pro místo starostovi zatleskat mimo pořadí, když jsem se nehlásil. Takže já bych zase s vámi schvaluje rozdělení dočas dotací na volnočasové aktivity. Upravíme tu tabulku, takže dáme mateřskému centru Pohádka 90. Já jenom se zeptám paní kolegyně Fusková, prosím vás, jak to bylo s tím vyúčtováním? Já vím, že oni to dobře věděli, kdy to mají vyúčtovat. Přesný datum jsme skutečně, jestli jste to nepodle... Podlehá to té výzvě. Ale v té výzvě to datum nebylo. Na obci není. V té výzvě bylo datum. Ne, bylo tam datum. Chcete ho taky do výzvy? A mail jsem vám posílala. V mailu nebylo datum. Já jsem vám skutečně ten mail posílala zpátky, že tam to datum nebylo. Je to... Částky, tím, takže dle tabulky, která je nedílnou přílohou toho usnesení, tak jak teda byly návrhy, dáváme tam podmínku pro mateřské centrum Pohádka, že v tomto roce se teda jedná, tak jak jste tady pánové kolegové navrhovali o poslední dotaci, respektive o poslední dotaci v této výši. A od příští, jste to tak formulovali? Ne, ale to přece není poslední. Jste to tak říkali? Když se najdou jiný prostory, tak je přece podpořit na dlouho, ne? No. Abych to formuloval nějak určitě. Ale že jsme říkali, že to je o poslední, jsme měli nechali domluvit. O poslední dotaci v případě fungování mateřského centra v tomto objektu. Jo, já jsem jenom podle, jako to chtěla, aby to jako stihli zapisovat, tento mých myšlenek. Ano, z záležitých důvodů omluvit, mám nějak všechny problémy, ano, tak jo, dostaneme, děkujeme za účast. Jo, takže máme tady výhodu, která je nedělnou součástí s podmínkou. Že v případě MC Pohádka, podmínkou pro MC Pohádka, jedná se Pohádka, se jedná o poslední dotaci z veřejných prostředků. Počkej, musíš pomoct.
chceš taky vyhnout. Pak se ho vyzvedně na zemřeba. A mrzí mě, že to potřeba už přesně takhle neřešili. A upozorňovala jsem nás na tom začátku. Já si myslím, že tu podmínku, jak jste tady někdo zmínil, nevím, jestli vy, pane kolego, že to může konstatovat jedině stavební úřad, abychom vás tam teď posílali kontrolu ze stavebního a živnostenského jiného úřadu, asi není žádoucí, když já bych tam to tam nedávala, i když to teda v rámci diskuze zrovnila, měla bych to tam správně zahledit. Trváte na tom, pane kolego? Já si myslím, že tam nebude nic nezakonovat. Ale pravo tam je, prosím. Byl jste tam někdy? Byl jste tam někdy? My vám to teď vyhlasujeme, jestli si nechcete, tak tady se budou hádat další hodinu. Vy to nechcete? Vy nechcete tě 90. Ne, já jenom říkám, jak je, tady váš pan kolega říká, jak je tam hrozný provoz, tak se jenom ptám, jestli tam někdy byl. Musíte brát ohledy i na to, že se lidi stěžují. A který ten, lidi? Jedni sousedí. Paní zastupitelka, která je sousedkou, neoznámila nám ani, že je. Ano, právě. Právě proto mi to přijde velmi tendenční. Tento plát. Já taky proto nebudu. Ano, jasně. Ale já mám jenom otázku. Položme si všichni otázku. Tady je dům v rezidenční zástavbě, který je určen pro bydlení. A tam na 300 metrové zahradě běhá 500 dětí, co jsem přišel. Prosím vás, nejedné. To je 500 členů. Je to velké členů. Ty to rozhodu dál? Ale ono stačí těch 10, nebo to je kolik. Tam bylo 50 dětí jenom přeci. Ne, je tam, v jednu chvíli je tam 10 max 10 dětí. Výjimečná akce je jednou za rok. A to je tak 30 dětí. Ale prosím vás, když si kdokoliv z vás bude požádá oslavu na zahradě, tam nejde o ty děti. Nejde vůbec o ty děti. Děti jsou chudáci. Tady jde o to, proč se všechno vyřešila věc, o které se vědělo. Víte co, já bych vám přála, já bych jenom dala zpět, protože je 22:44 za 15 minut končíme, prosím vás. Tam někdo něco dělal, něco pro mě všechno. Já jsem vám asi souhlasil. Rozdělení dotací na množstvo a aktivity dle tabulky, které není to, co bude přílohou tohoto usnesení. Římská 2 ukládá finančnímu odboru provést kroky vedoucí k realizaci bodu 1. Děkuji. Přijetí tohoto protinávrhu. Protinávrhu dostat
Vy to máte napsaný. Rozdělení dotací na voložnost dle tabulky včera je nedílnou součástí tohoto usnesení tabulky. Návrh však. Ano. Tak se přihlaste prosím znova, kdo byl pro. Máme tady nějakou. Sedm, omlouvám se, asi. Ano, kdo je proti tomuto protinávrhu? Kdo se zdržel? Vy jste se zdržel? Já jsem teď přišla, já se musím zdržet. Budeme teda, protinávrh nebyl přijat, budeme hlasovat o návrhu, který zní obdobně s tím, že tam je podmínka k tomu, abychom dostali teda i mateřské centrum Pohádka do vyhovujících prostor z hlediska všech náležitostí, které k tomu patří. Je to podmínka, že se jedná o poslední dotaci z veřejných prostředků v této výši, pokud bude i nadále mateřské centrum provozovat svoji činnost v budově ČP 1055 a katastrální území Jesenice, aby to bylo určitý. Praha východ. Ne, katastrální pracovní. Jesenice u Prahy, přesně, kat území. To pracovní. Ono se opravdu nejedná o to jí dostat pryč. Já se omlouvám, to bylo chybná blbá. Já myslím, že ne. Prostě dostat ty... Já se omlouvám. Přičemž obec poskytne potřebnou součinnosti hledání vhodných prostor. Do industriálních zón. Ale víte co, ono se vám tam stejně asi těch dětí víc a pokud jich máte 400 nebo 500, jak říkáte, tak určitě byste potřebovali i vhodnější větší prostory, protože pokud jich tam máte 10 a tak, tak asi je to nedostačující. Pokud nám obec nabídne větší prostory, tak budeme jedině. Takže já si myslím, že je to úplně pořád. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Deset. Málo, nebudou rozdělené dotace. Kolik jí teda nechci? Procedurální záležitosti. To nemáte jednacím řádu, když jste si ho napsala sama. Ale to je komedie tohle. Je komedie. To je komedie z vaší strany. Jestli vás tady nejde o to, že se hlasuje jenom o mateřském centru Pohádka. Jo, já nechám docela dobře štět. Vy jste začali. Učítali jste to. Ano, pan Smutný začal. Máme 10 minut podle jednacího řádu, ještě máme nějaký čas, je 20 minut. Ano, v tom případě neobjevíme dotace. A to není moje chyba. Co ještě? Jo, to už je. Nakonec vždycky, ne? Takže prosím vás, přijďte pro ty, co mají i jiné aktivity, při zasedání zastupitelstva, děkuji. Hlasujeme o celé tabulce, pojedeme to prosím vás znova celá tabulka. To je celá tabulka, o které hlasujeme. O ní se budou rozdělovat, na ní se budou rozdělovat dotace. Ano, totiž to dojde tímto
doplňkem tlaku na obě strany, jak na mateřské centrum Pohádka, tak na obec Jesenice, aby opravdu už aktivně, velmi aktivně hledali nové prostory. Takže v tom jsou nevýhodně obě dvě strany, protože aby opětně nedošlo k šíření nějakých dezinformací. Obec Jesenice si velmi váží aktivity jakýchkoliv mateřských center a ostatních. Nicméně je zapotřebí u toho respektovat i další právní náležitosti. Takže na půl obec i mateřské centrum Pohádka a budeme makat na tom, ať najdeme vhodnější prostory. Hlasujeme celé tabulce s touto podmínkou, aby jsme byli trošku motivovaní. Takže kdo je pro toto? Já jsem jednou protinávrhu, který jsem tu měl teda. Můžeme ještě jednou moment protinávrhu hlasovat. Ten se taky hlasoval dvakrát, protože se taky nepočítal. Ano, dvakrát se hlasoval taky. Takže po druhý hlasujeme, kdo je pro tento návrh usnesení. A budeme držet do té doby, než bude spočítáno, prosím vás. Můžeme pustit? Tak, už můžeš pustit, už jsem už mohla. Tak, kdo je proti tomuto návrhu? Kdo se zdržel? Držte. Tak, děkuji. Tento návrh byl přijat. Doufám, že to bude rychlý, bezproblémový bod. Návrh na schválení členství obce Jesenice v dobrovolném svazku obcí Dolnobřežansko. Já rovnou pro rychlost si dovolím přečíst návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Jesenice souhlasí se vstupem obce Jesenice do dobrovolného svazku obcí Dolnobřežansko. Souhlasí s podmínkami pro přijetí začlenění dobrovolného svazku obcí Dolnobřežansko v předložené znění, souhlasí s uhrazením vstupního poplatku ve výši 30 tisíc, souhlasí se stanovami dobrovolného svazku obcí Dolnobřežansko v předložené znění, pověřuje starostku obce Jesenice podat žádost obce Jesenice o přijetí začlena dobrovolného svazku obcí Dolnobřežansko. Tento svazek obcí Dolnobřežansko je poměrně historická záležitost z roku 2003. Shrnutím bych řekla, že v ní jako host chodili i předchozí starostové v současné době nebo na konci loňského roku. Jsme byli požádáni, abychom vstoupili a stali se členy. Je to v podstatě pokračování stavu, který už byl, a tento svazek slouží jako názorová a diskuzní platforma starostů míst okolních obcí. Má k tomu někdo nějaké připomínky, jiný návrh, protinávrh? Nemá v tom případě. Tam, jaký byl přínos za těch 30 tisíc? Jedná se o podmínku k tomu, abychom do tohoto svazku vstoupili. Pokud mě mé informace nepletou od kolegů, tak údajně vy jste s tím byl, protože jste tam chodil, tak jste s tím byl srozuměn. Původně obce platili tuším 50 tisíc Dolní Břežany a je to vstupní poplatek, který se spotřebovává na administrativní záležitosti. Je to jednorázová akce. Měl jste k tomu tady, pane kolego, jejich stanovy dobrovolného svazku. My to máme sníženo, tak to bylo schváleno. Tam je jednorázová 30 tisíc a 5 tisíc ročně. Do posud teda my jsme členem místní akční skupiny Dolnobřežansko, což je obecně prospěšná společnost, něco jiného. V tuto chvíli říkáme, že přistupujeme a stáváme se členem dobrovolného svazku obcí, čili je to úplně něco jiného. Ano? A teď já se ptám, jaký přínos Jesenice za vynaložených 30 tisíc plus 5 tisíc korun následně ročně bude mít přínos z toho, že vynaložíme tyto veřejné prostředky? Ano, je to o tom, že se staneme oficiálním členem tohoto dobrovolného svazku obcí, do kterého jsme chodili 12 let pouze hostovat. Vy jste tam také chodili, jste tam nechodil? Ne. Možná se vám to splývalo, já jsem se na to ptala, ale ty páteční zkusky, co jste vždycky mývali, nebyly místní akční skupiny, ale bylo to dobrovolného svazku.
svazku obcí Dolnobřežansko. Ono se to částečně personálně překrývá, nicméně v místní akční skupině je pouze 49% členů veřejných subjektů. Říkám, personálně se něco překrývá, toto je personálně částečně stejná platforma, nicméně slouží. Prosím, jaký přínos z toho bude? Přínos to bude, například v současné době se řeší nějakým způsobem soutěžení nebo domlouvání se mezi starosty o svozu odpadů a řeší se tam problémy sousedních obcí, například vysoutěžení nebo vyjednávání lepších podmínek pro dopravu, hromadnou dopravu teda myslím. Ale jsme zase členy a i zakládajícím členem Vybraného svazku pro dopravu Jihovýchod, kam patří ano, teda Kamenice, Sáry, Police a další spousta tady obcí. Znovu vám to opakuji. Mě překvapuje, že se na to ptáte, když jste tam 4 roky chodil. No, ale to má... Ne, vy jste chodil na to... Vy víte, kam já jsem chodil. Ale vaši kolegové to říkali, že jste tam chodil. Já jsem se jich ptala, protože jsem předpokládala tento váš otázek. A oni říkali, že jste tam... Prosil, zda je možné stanovit termíny zastupitelstva. To mělo být v rámci diskuze. Ano, dobře, děkuji. Abychom se na tom shodli. Hey, yes. Já bych teda jenom chtěl říct jednu věc, ještě, pardon, můžu? To v jednacím řádu bylo, že bychom měli hlasovat, ne, o tom, jestli se to bude pokračovat. To se končí, ale má se hlasovat, jestli pokračovat a oni protože vy jste na hraně s hlasama a Silva jde domů, tak prostě se nehlasovalo a skončí se to, jo, nebo já... Ne, já jsem se ptala, jestli chtějí hlasovat, než ne, tak... To řekla Silva. Ale jako ne, proč má 3 body, proč se máme zkazit za 14 dní? Dělám komedie, že se nevyplácí ze začátku, je nový tady jako rodeo. Můžeme dát hlasovat, jestli chcete říkat... Máme to v jednacím řádu, že o tom, jako kdyby bylo v jednacím řádu, že o tom rozhoduje paní Marková, jestli ne, ne, končíme nebo ne. Ne, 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 o tom, že končí a že se může dát hlasovat. Může, tak nemusí, dobře, nemusí, tak jde. Přerušuje se na 14 dní, ale to už nebude probrány do... Takhle, můžeme se dohodnout, paní kolegové a kolegyně, že příští čtvrtek 19. února... Března, pardon, 19. března, nemůžete náhodou přijít dříve než 19. Dneska je 12. Ne, dož
Takže až 26. Ano. On to nemusí mít ani čtvrtek teda. Já vás zítra pošlu e-mail. Já jenom ještě zkušu pokud, ano, ty dokumenty, které v těm bodu, které jsou předávali, za ta vyhláška, už jsme staré měli, takže aspoň, když už se to odzavá, tak se to dá rozposlat. To tam je, my jsme čekali.